Ahoj, vítám vás u nového videa. Dneska se budeme věnovat zbraní Taipan Veteran 2. Je to dlouho očekávaná novinka, kterou hodně střelců jistě uvítá a podíváme se teda, s čím výrobce přišel a co je na této zbraní zajímavé. Nejedná se o pokračující model, to znamená není to jenom o tom, že by inovovali pár částí, ale je to z 95% jsou všechny díly na této zbraní nové. Takže jedná se úplně o nový model pod názvem Taipan Veteran 2 a Taipan Veteran 2 Tactical. Takže tady v rukou držím standardní provedení, které má klasickou kartuši, je bez kevlarové láhve a největší novinkou této zbraně je přední nabíjení. Můžete si všimnout, že páčka je umístěna tady. Je to trošku na atypickém místě oproti jiným zbraním, ale nám se to jeví jako dobrá pozice, protože opravdu to máte blízko spouště a velice rychle se dá přebíjet. Celkově to nabíjení jde jako po másle. To je velká výhoda. Dokázali vlastně inženýři, kteří tu zbraň vyvinuli, tak dokázali přijít s nezvyklým řešením toho přebíjecího mechanismu, který je umístěný tady v těch místech vevnitř. A nejsou tam použité ku podivu žádné ložiska, jako to bývá u některých zbraní, které se potom časem kazí, ale různé speciální převody, které zapříčiní to, že opravdu chod té páky je jako po másle. Můžete se podívat, je to velice jednoduché, dá se to udělat jedním prstem a určitě někdy potom změříme odpor té páky. Možná ještě v tomhle videu. Co se týká umístění té páky, ještě jednou, jak jsem řekl, vidíte, já mám poměrně malé ruce a můžu přebít a rovnou jít s prstem na spoušť. Nevadí to tu, myslím si, že i lidem s větší rukou to umístění nebude vadit. Po případě se to dá vyměnit za páčku, která jde jenom do vrchu, kterou budeme poskytovat určitě v rámci tuningových dílů. Další novinkou u této zbraně je vlastně volně plovoucí hlaveň. Vidíte, že na Taipanu Veteran na jedničce ta rizlišta byla spojená vlastně s kartuší a tím pádem při velkých změnách teplot mohlo docházet ke změně nástřelu. Teďka k tomu nedojde, protože celá ta hlaveň je uchycena pouze tady v tomhle místě a je pevně uchycena. Zase nemusíte mít strach, že by se ta hlaveň hýbala nebo při výstřelu docházelo k jejímu pohybu, k tomu nikdy nedojde. Lišta je nakloněná, tak jak to bylo u prvního modelu. Kartuše je zvětšená, ta má teďka celkovou kapacitu 311 CCM, což je to vlastně objem kartuše, ale až za regulátorem, takže úplně čistý objem vzduchu. Vůbec nepočítáme se vzduchem, který je před regulátorem. Ta zbraň se momentálně dodává v rážích 5,5 až 6,35, 4,5 zatím v nabídce nemáme. A ten výkon, maximální výkon je tam u 6,35 je tam 85 joulů, u 5,5 je kolem 65 joulů. Součástí jsou dva zásobníky, jednoranná redukce. Velkou výhodou je, že zásobníky pasují z prvního modelu i na tenhle druhý model, takže pokud někdo má ten první model, tak si může dokoupit zbraň a ty zásobníky může vlastně měnit mezi sebou, to není vůbec problém. Dále byl vysunutý moderátor vzduchu, byl vysunutý před kartuši. Kdysi byl trošku problém, že ten moderátor vlastně byl až někde tady, zasahoval prostě do kartuše. Teďka je vysunutý dopředu, takže ho můžete měnit třeba za větší nebo za jiný, tak jak uznáte sami za vhodné. Vidíte, že ta páka, když ho otočím z druhé strany tu zbraň, tak páka jde lehce přehodit, proto je tady místo v té pažbě, kdy odšroubujeme jenom 2 šroubky a přehodíme to na druhou stranu. Spoušťový mechanismus byl zachovaný z jedničky, protože veskrze všichni střelci z toho byli strašně nadšení, protože tak unikátní mechanismus, jako je tento spoušťák, v podstatě na vzduchovkách nenajdete. Je nastavitelný v mnoha krocích a můžete si ho vyladit úplně k takzvaně nafouknutí až k většímu odporu. To záleží čistě na vás. Kdybychom potom vám někdy ukážeme rozdělání té zbraně a znovu složení zbraně, ale kdybychom zbraň jako takovou vyndali vlastně z celé pažby, tak tam uvidíte zase spoustu nových dílů. Je tu jeden velký kryt na spod,
který kryje nabíjecí mechanismus, který jde dopředu. Takže opravdu 95% součástí této zbraně je nových. Kromě spoušťového mechanismu a kromě zásobníků je všechno nové. Pažba je trošku kratší, kdysi byla někde podsud. Někomu to vyhovuje, někdo zase říká, že by uvítal tu delší. Je to opravdu individuální. Mně osobně to takhle vyhovuje, protože nemám nějak velké ruce, mám kolem 1,80 m, takže já zase beru, že co nejmenší a nejkompaktnější zbraň, tak to je výhoda pro mě. Bude v nabídce momentálně Taipan v téhle černé laminátové pažbě, kterou znáte z té jedničky. Tohle provedení se nám líbí, zatím pracujeme ještě na tom, aby se rozšířila ta nabídka například o ořechovou pažbu nebo o plastovou pažbu. Zde můžete vidět vzorek už černé plastové pažby pogumované. Uvidíme kdy a jestli se dostane na trh podle toho, jak bude oblíbená. A teď vám ukážu ještě tu taktickou variantu. Takže taktická varianta. Je to první taktická varianta s kevlarovou láhví od Taipanu. Nikdy předtím tahle varianta vlastně na trhu nebyla, ale protože hodně lidí teďka má rádo ten taktický vzhled a zároveň spoustu lidí chce co největší objem vzduchu a co největší počet výstřelů. Pokud je povolena velký výkon u zbraně, tak opravdu potřebujete velkou kapacitu vzduchu. Takže tady vidíte vepředu vlastně kevlarovou láhev, která má objem 480 cc. Tady vidíte ještě část vlastně kartuše, v které je power plenum a celkový obsah nebo objem vzduchu této zbraně je neskutečných 675 cc, kdy máte opravdu velké množství výstřelů. Tam to záleží taky na výkonu, který si nastavíte, protože samozřejmě jiné množství výstřelů to bude při výkonu 85 joulů a jiné při 16 joulech. Taktický model s tím standardním modelem se odlišuje asi v 7 částech, které tu hned na první pohled všichni nevidíte, ale jedná se opravdu o 7 dílů, které v taktickém modelu jsou navíc. Jedná se o spojku, vlastně, nebo o takovou přechodku na tu kevlarovou láhev, potom tady o tu spodní rizlištu, kterou vidíte v těchto místech. Nevím, jestli to dobře ukazuje, jestli to na té kameře uvidíte, ale snad ano. Potom je součástí tady ta spodní krytka samozřejmě spouště, která navazuje na grip. A ten grip je klasický AR-15, který můžete kdykoliv vyměnit. Nebude se vám líbit ten, který se standardně ke zbraní dodává, tak si ho vyměníte za jiný nebo s nulovým úhlem, který je teďka strašně moderní. Zadní část té pažby, já ji říkám pažbička, protože je to opravdu malý kousek, tak je standardní, bude asi z laminátového dřeva nebo z lamina a zase v různých barvách s tím výrobce počítá. Uvidíme, možná v nějakých tuningových dílech potom bude s posuvnou bodkou, aby si to člověk mohl hezky usadit. A samozřejmě počítáme s tím, že tady bude jako tuningový díl nějaká lícnice, protože jak už to bylo u prvního modelu, tak si hodně lidí při tom testování stěžovalo na to, že vlastně je ta lícnice, která tam není, takže že je to studí. Takže to bude určitě jako příslušenství k dokoupení. Teďka se to vyvíjí a uvidíme, kdy to bude na trhu. Dalším takovým rozdílem mezi taktickou verzí a standardní verzí je tlumič. Vidíte, že ten tlumič nebo ten moderátor vzduchu, chcete-li, je daleko větší. Je zhruba dvojnásobné velikosti. Je to proto, že tu je ta větší mezera mezi kevlarovou láhví, ale ten tlumič je kompatibilní. Takže v případě, že budete mít třeba taktickou verzi, budete mít i standardní verzi, i to se může stát, tak si ty tlumiče můžete přehazovat. Po případě k té standardní verzi půjde dokoupit tenhle delší tlumič. Tady na té taktické verzi vám můžu ukázat vlastně o tom kryt, nebo ten kryt, o kterém jsem na začátku mluvil, který je ve standardní verzi schovaný v pažbě. Vidíte tady tuhle velkou část, je to jednodílný nebo jednokusový díl, který kryje
veškeré ty táhla, které jdou od spouště k nabíjení a zase tady k té straně. Je to dobrý, že to je kryté, protože se tam nedostává žádná špína, nečistoty a působí to i robustně a zpevňuje to tu zbraň. Hlavně do této zbraně se budou dodávat vlastně CZUBčka klasické v délce 550. Kdysi Veterán 1 měl 3 délky hlavní. Teďka budou jenom 2 délky hlavní. Ta malá kompaktní verze byla zrušena, protože tam nebyly dostatečné prodeje. Takže budeme mít jenom variantu s 550 mm hlavní, která bude buď od CZUB, anebo potom Polygon od Lothar Waltru. Ty přijdou zhruba za 2 až 3 měsíce, to znamená o něco později. Momentálně jsou jenom CZUB, což ale není vůbec na škodu. Oni ty výsledky s tím, my vám je následně ukážeme, že opravdu jsou excelentní. Ve variantě 700 mm bude jak ke standardní verzi, tak taktické verzi dodávané ještě Power Plenum, které vlastně bude umístěné tady a bude mít objem asi 80 ml. To znamená, zase se zvětší objem vzduchu u obou dvou zbraní. Co je stejné s tou předchozí verzí, je, že Rizlišta je vlastně nakloněná o 20 MOA, to znamená, ulehčuje to nastavení toho puškohledu na střelbu na dálku. U kratší vzdálenosti to není úplně podstatný parametr, ale u těch dálkových střelců je to důležitá věc. Tak a teď si řekneme pár technických dat. Celková délka zbraně je 820 mm, je to stejné jak u taktické, tak u standardní verze. Váha je u obou dvou provedení do 4 kg, přesně je to 3,8 kg. To znamená, je to těžší zbraň, ale když to porovnáme s konkurencí, tak se stále drží po 4 kg, přesně tak jako konkurence. Je to dané tím, že uvnitř zbraně není opravdu žádný plastový díl ani žádný odlitek, a to znamená, všechny ty díly jsou soustružené z plného materiálu a potom se to odráží na té váze. Je to váha samozřejmě bez puškohledu. Objem kartuše je 311 u té standardní verze, u taktické verze je to 675 ml. Objem před regulátorem je 38,5 ml, to je u obou dvou verzí stejné a Power Plenum bude mít objem 80 ml. Teďka si řekněme něco i ohledně výstřelu, to znamená v tom plném optimálním výkonu. Říkám optimální, protože je to plný výkon při té nejlepší přesnosti, kterou jsme dokázali docílit. Je to u 635 85 joulů a u té standardní verze, to se musím tady podívat do poznámek, u standardní verze to udělá v těch 85 joulech zhruba 40 výstřelů, což jsou 4 zásobníky, a u taktické verze to dokonce udělá skoro 80 výstřelů. Jenom pro takovou zajímavost, pokud bychom snížili výkon u té 635 například na 46 joulů, tak to udělá už přes 80 výstřelů u standardní verze a u taktické verze dokonce jdeme k 220 výstřelům. Co se týká 5,5 v plném výkonu, který je kolem 65 joulů, tak tam zase máte u té standardní verze kolem 40 výstřelů, u taktické verze kolem 80 výstřelů a například při 46 joulech u té 5,5, což není vůbec málo, u standardní verze budete mít už 100 výstřelů, což je 10 zásobníků. Takže teď jsme vlastně otevřeli nabíjecí mechanismus, který vidíte, že vlastně celá ta hlavní krabička je úplně nová. Tady, jak jsem říkal, nejsou vevnitř žádné ložiska, jsou tu jenom vlastně díly z hliníků a z mosazy, kde se nikdy nemůže stát v podstatě, že by se nějakým způsobem znehodnotili anebo poškodili. A v případě, že jo, tak pouze po dlouhém používání. Tady vidíte, jak když dám páku, vlastně takhle je páka zavřená a teďka jdu s pákou a celý ten mechanismus se takhle dostane do zadní polohy. A zase zpátky. Je to velice jednoduché, ale je tam a zase ten chod toho mechanismu je, jak jsem už říkal, jako po másle. Vím, že to zní blbě, ale jináčí charakteristiku jsem proto nevymyslel, protože to jde opravdu velice plynule a jemně a nikde se to neseká a je to z důvodu tvaru těch jednotlivých dílů, jak jsou zpřevodované a v podstatě všechno takhle na sebe plynule navazuje.
Celé odkrytování tohoto mechanismu je velice jednoduché. Máte jenom takový vlastně kryt, který tam zastrčíte a nacvaknete a zajistíte vlastně 3 šroubky. To je všechno a z druhé strany zbraně si ukážeme spoušťový mechanismus. Takže teď vám ukážu vlastně spoušťový mechanismus, o kterém jsem mluvil, že zůstal stejný jako u prvního modelu, protože je opravdu fantastický a můžete si tam nastavit všechno. Všechny ty díly jsou dělané na velmi přesném drátořezu, některé z nich jsou taky kalené, aby nedocházelo k jejich uštípnutí nebo aby nebyly zbytečně křehké. Vidíte, kolik jednotlivých dílků je uvnitř spoušťového mechanismu. Myslím si, že žádný jiný výrobce tak složitý spoušťový mechanismus na trhu nemá. Jo, dostanete se k tomu velice jednoduše, vlastně tady máte jenom krytku, která drží na 2 šroubkách, to znamená, já jsem ji teďka dal opačně, ale má být správně tak, dáte ji tam, přidáte 2 šroubky a máte to zase zakrytované. Někdy se říká, že v jednoduchosti je krása, ale se spoušťovým mechanismem si výrobce opravdu vyhrál a je to chlouba téhle zbraně. A teďka si myslím, že u toho nového modelu je chloubou také nabíjecí mechanismus, který jsem vám ukazoval před chvilkou. Je opravdu jednoduchý, ale funguje perfektně a jde to jako po másle, jak už jsem říkal. Tak pojďme si teďka zastřílet na naší indoor střelnici, která má 25 metrů. Uvidíme, jak je to dá soustřelit. Samozřejmě těch 25 metrů není až tak vypovídajících, takže potom to, když tak ještě nastřelíme venku, tak pojďme na to. Tak, 10 výstřelů a můžete vidět, že kolečko vlastně zmizelo. Tam není o čem. Jo? Ta zbraň je prostě přesná, určitě takový výkon dáme i na těch 50 metrů venku, ale uvidíme, jestli nám to dovolí počasí. A u té taktické verze my ty zbraně plníme, to jsem ještě neřekl, u toho Taipanu, ale můžete je plnit až na 300 barů. Taktická verze vlastně má kevlarové láhve z Koreji, nemají čínské láhve, takže mají přímo korejské Inocom, stejné, které používá FX Airguns. A ty láhve jsou zkoušené až na 300 barů a mají evropskou certifikaci, takže se vůbec toho nemusíte bát. Tak počasí se nám trošku umoudřilo, takže jsme rychle vyšli ven a zkusíme testovat. Stále trošku fouká, takže to zkusíme dneska na 75 metrů a uvidíme, co se nám podaří za soustřely. Pojďme na to.
tak tady ty 3 první horní rány, ty neberte, to jsem si nastřeloval zbraň. A na to, že jsme venku na 75 metrů, opravdu mírně fouká a vzali jsme první diabolky, to znamená, máme sice JSBčka, ale nikterak jsme je netestovali ani v hlavní, takže myslím si, že tohle to byl úplně první soustřel a tady už jsem šel potom na ostro. Tohle, když vidíte u mojeho prstu, tak to je 7 ran. Samozřejmě vidíme tu nějaké rány, které mi uletěly, protože tohle je otázka toho větru, který tu fouká a tohle je 7 ran v sobě, což si myslím, že není špatný výsledek. Zkusíme teďka ještě na 40 metrů, kde ten vliv větru bude menší a uvidíme, o jak moc se to zlepší. Takže pojďme to teďka zkusit na těch 40 metrů, protože se nám zdá, že při tom počasí, kdy fouká, tak máme poněkud lehké diabolky. Opravdu tady do toho počasí, když střílíte venku a fouká, tak je lepší zvolit nějaké těžší slagy, obzvlášť u těchto výkonných PCP zbraní, to potom lítá daleko líp. Pojďme to zkusit. Takže na těch 40 metrů vidíte, že první výstřel, když jsem si to ještě trošku seřizoval, tak byl nad. Pak jsem to seřídil a 9 výstřelů máme vlastně tady v tomhle soustřelu. Když to vidíte porovnat s mojím prstem, ukazováčkem, takže zhruba je to pod ukazováček. Myslím si, že na venek je to dobrý. Jsem si vědom, že jsem to párkrát sám osobně strhnul. Takže nestřílíme z nějakého sfěráku, ale střílíme z trojnožky, z tripodu, což je taky dost stabilní, ale někdy k tomu strhnutí dojde. Na to, jaké jsou podmínky a s čím jsme hlavně v těch podmínkách stříleli, tak si myslím, že ty výsledky jsou super. A samozřejmě potom ještě vyzkoušíme v nějakém videu střelbu v tunelu na 100 metrů, ať vidíte, jak to vypadá potom ten perfektní soustřel. Takže co tak říct závěrem, jedná se o jednu z nejlepších zbraní tady v této kategorii. Je to porovnatelné s těma nejlepšíma konkurentama a co do přesnosti, tak tam opravdu není co vytknout. Mně se na tom líbí, že to je poctivě zpracované, takže tam opravdu nenajdete plastové díly, ani díly z nějakých forem odlívané. Je to prostě všechno na soustruzích, CNC strojích. Tomu odpovídá taky trošku vyšší váha, ale tím, že ta zbraň je dobře vyvážená, tak mi to sedí do ruky. Tichost při tom výstřelu je super na to, jak malý ten moderátor hluku je. A co bych chtěl vyzvihnout, tak je to nové nabíjení, které jde opravdu jako po másle, jak už jsem několikrát říkal. A nic se tam neseká, nic nevrže, je to prostě perfektní a myslím si, že to bude sloužit stejně dobře jako veterán jednička. Takže určitě to všem doporučuju a kdo má trošku větší nebo více peněz nebo větší rozpočet na to si koupit kvalitní zbraň, tak tohle by měla být určitě jedna z těch voleb. A pak si můžete vybrat, jestli se vám víc líbí standardní verze s klasickou kartuší, která se líbí víc mně, anebo upřednostníte větší kapacitu vzduchu s kevlarovou kartuší. Tam budeme určitě ještě testovat v budoucnu, ta bude na trhu zhruba do 2 měsíců. Love took us for a ride that we never dreamed.